Všechno nejlepší všem hadonošům. Slyšíte naprosto správně. Zatímco podle astrologie jsou teďka lidi narození do znamení střelce, tak v astronomii je to trošičku, teda vlastně úplně jinak. Teď jsme v Hadonošovi. Astrologové si rozdělili rok do 12 stejně dlouhotrvajících období. A těm říkají znamení. My astronomové máme oblohu rozdělenou do 88 souhvězdí. Je to ryze praktické rozdělení, které nám slouží k tomu, aby jsme se na obloze dobře orientovali. Takže takové souhvězdí je v podstatě jako stát na politické mapě světa. Jak v průběhu roku obíháme okolo Slunce, koukáme se pořád na jinou část oblohy. Stejně tak Sluníčko a jeho pozice se promítá do různých souhvězdí. Tato souhvězdí však nejsou stejně velká a na ekliptice, tedy té sluneční dráze, nezabírají vždycky stejné místo. Takže 30. listopadu se z našeho pohledu Sluníčko dostalo do souhvězdí Hadonoše, ve kterém zůstane až do 17. prosince. A pokud byste chtěli přece jenom nějakou charakteristiku lidí, kteří se narodili, když bylo Slunce v souhvězdí Hadonoše, něco jsem si pro vás připravil. Hadonoši jsou vysoce společenští lidé, nicméně občas mají rádi svůj klid a raději zůstanou doma. V tom, co jim jde, jsou opravdu dobří. Jsou to milí a přátelští lidé, ale některý z nich fakt nechcete poslouchat. Mají výborné logické myšlení, ale občas řeknou totální ptákovinu. Tak se podělte, jestli znáte nějaký hadonoše a jestli jsem jejich charakteristiku trefil. A přeju pěkné pondělí.